Tak krásný den, já vás vítám u mého nového videa a dneska úplně poprvé jako Kateřina Doleželová. Je to strašně zvláštní pocit a musím se teda přiznat k tomu, že je to šílený nezvyk a i když jsem si teď třeba objednávala jídlo nebo jsem se objednávala k doktorce, tak stále říkám kladivová, protože nevím, stydím se říct to teď nový příjmení, i když už ho budu mít prostě na furt a musím si na to asi zvyknout. A zároveň pocit, že teď vlastně Maru už budu oslovovat jako můj manžel není doma, nebo manžel vám zavolá, je strašně zvláštní a asi to bude chtít čas, si myslím, si na to zvyknout. Ale myslím, že jste si všimli, že jsem přejmenovala už i kanál, takže teď už mě můžete hledat pod jménem Kateřina Doleželová. No a já jsem se dneska rozhodla, že vám natočím video, kde shrnu celou naši svatbu, dokud ji mám ještě tak nějak čerstvě celou v paměti, každý detail. My jsme měli svatbu před... Dneska kolikátýho je, tyjo? Dneska je 9. listopadu, což znamená, že nějaký 2 týdny zpátky jsme měli svatbu, což je teda hustý, že už je to víc jak vlastně 2 týdny. Strašně to uteklo. No, začala bych tím, že dneska vám povyprávím spíš tak jako o tom, jak to probíhalo, jak jsme si to naplánovali, jaký byl harmonogram a tak. A potom mám v plánu vám natočit ještě jedno video, který bude Q&A, kde vám odpovím na otázky nejčastější, které mi přišly na Instagramu, jako je cena svatby, kolik nás stála a kolik jsme měli hostů, co se povedlo, co se nepovedlo a tak. No a potom plánuju ještě třetí video, což mi můžete napsat, jestli o to máte zájem vůbec. A to je takový story time, který si myslím, že bude docela zajímavý, protože někteří z vás jste si všimli, někteří z vás dokonce jste mi to i dost důrazně vyčítali, ale já jsem musela na Instagram asi týden před svatbou lhát o našem datumu. Musela jsem tam z osobních nepříjemných důvodů vlastně dělat všechno pro to, aby to vypadalo, že máme tu svatbu jindy, než jsme ji měli mít. A bylo to hrozně nepříjemný a potom na svatbě to celý vygradovalo. Nestalo se nic jako hroznýho, spíš je to jako docela vtipný příběh, který bych vám mohla třeba popovídat. Takže kdyby vás to zajímalo, nějaký takový story time o tom, proč jsme měli mít málem ochranku na svatbě a no, o tom, jak lidi občas umí být velmi zlí a nepříjemní, tak vám určitě to video natočím. Tak, já bych začala tím, že naše svatba byla třídenní, měli jsme ji vlastně od pátku do neděle a měli jsme ji na místě, který se jmenuje Náš mlýn. Tohle místo jsme si vyhlídli už docela dávno, už v době, kdy... nebo ještě v době, kdy to ještě nebylo postavený ani. Ti majitelé měli jenom vlastně ten pozemek se starým mlýnem. A já to strašně obkecávám. No, prostě jsme tohle místo měli dlouho vysněný. A měli jsme teda svatbu, která začínala v pátek s tím, že my jsme ve čtvrtek večer tak nějak něco s Marou si předchystali. A v pátek ráno jsme zamířili do Konice. Jeli jsme teda dvouma autama. Mara jel dodávkou, která byla úplně plná a měl tam koblu a já jsem jela mým autem, který je taky obrovský a byl taky úplně plný. Měli jsme fakt jako tunu věcí, plus jsem vezla teda vaflu. Takhle jsme si je rozdělili, aby to nebylo tak náročný. A ráno teda v pátek jsme jeli do Konice, kde jsme si s Marou jenom vyzvedli. Kobla mi tady začala chrápat do toho. Jeli jsme teda do Konice s Marou, kde jsme si museli prvně vyzvednout papíry na úřadu tam, na matrice a s těma papírama jsme někdy kolem 9:30 ráno dojeli na mlýn, kde už na nás čekala teda majitelka mlýnu a ze vším nám tam pomáhala. No a my jsme v pátek měli jako vymyšlený, že to bude takový prostě chystací den, bylo tam s náma asi nějakých 15 lidí, si myslím, který postupně přijížděli. První tam vlastně přijel Marův kamarád, který dovezl nějaký věci a pomáhal nám to tam všechno vyskládat. Potom přijela moje mamka, přijela Anetka, přijeli koordinátorky, pak přijeli moje družičky s partnerama, můj taťka, prostě takhle takový lidi, kteří si to tam třeba šli jako předchystat, DJ, kadeřnice s maminkou přijela, bylo nás tam prostě tak nějak cca 15.
A musím říct, že už ten pátek byl naprosto nádherný. Já jsem z toho byla dost vystresovaná, že to bude prostě takový stresující den, kdy všechno bude muset dodělat, ale bylo to šíleně krásný, pohodový koordinátorky, díky za ně, protože ty udělali prostě spoustu práce, spoustu toho nachystali. Já jsem totiž nechtěla květinářku, já jsem si objednala vlastně tak jednu část, tak půlku jsem si objednala čerstvých květin a druhou půlku jsem měla květiny, který mám tady doma, který jsem si nasušila, různě sušenou trávu, obilí jsem si natrhala, nějaký prostě sušený růže, který jsem měla a tak. Takže já jsem nechtěla jakoby květinářku a chtěla jsem zároveň i ušetřit na těch květinách, tím pádem to bylo 50-50. No a koordinátorky byly tak hrozně šikovný, že mi vlastně pomohli, nebo hlavně oni to celý udělali, že ozdobili jako slavobránu a nachystali mi moji svatební kytici, která mimochodem byla fakt jako nádherná a byla přesně podle mýho gusta, úplně tak, jak jsem si ji vysnila, tak přesně do detailu byla, ještě daleko krásnější možná. Mara s klukama vlastně taky pomáhali, věsili na strop listí a všichni tak nějak se jako zapojili, mamka leštila skleničky a zdobili jsme stoly a byl prostě takový jako hrozně hezký chystací den a mě se hrozně ulevilo, protože vlastně už v ten pátek večer bylo úplně všechno připravený a já jsem mohla tak nějak si oddechnout, že už druhý den se vlastně dodělá jenom, že se přinese slavobrána, která byla nazdobená, nachystaná, tak se donese jenom na to naše místo, kde bude obřad a dodělají se takový ty jako detaily, ale byly nachystaný prostě stoly. Já vám tady budu asi přidávat nějaký fotky, který už mám, nemám ještě všechny, tak ty, co mám, tak vám tady budu přidávat. Takže jsme měli nachystaný už stoly, byly nachystaný talíře, všude takový ty jako ozdobní látky a vázy a ty tabule byly nachystaný a já jsem byla hrozně ráda, že máme takhle třídenní svatbu a že už v ten pátek se to může fakt všechno připravit a pak v tu sobotu už jsem mohla být jako v klidu a na nic nemyslet a tak. V ten pátek večer bylo hrozně hezký, že nás jak tam bylo prostě jenom pár, jenom fakt jako mamka, taťka, ti naši nejbližší kamarádi, tak my jsme si zkoušeli s Marou první tanec, který teda původně jako neměli vidět, ale my jsme si ho zkusili už ten pátek před něma a musím říct, že jsem si ten první tanec užila v ten pátek daleko víc než tu sobotu. Já jsem si původně aj myslela, že to tak jako bude, protože v sobotu jsem byla nervózní, bylo tam hrozně moc lidí, byla jsem taková jako už prostě upocená, rozbitá celá, Mara ten, tomu se motala hlava si myslím, byl úplně jako už opilej, no a v ten pátek to bylo hrozně krásný, prostě všichni tam úplně tleskali, málem brečeli a my jsme sice byli jako v teplákách a bylo to tam ještě v bordelu a tak, ale byl to hrozně krásný. No, pátek večer teda jsme si vymysleli tak, že vlastně Mara s klukama a naše kadeřnice s maminkou a tak spali už v takových chatičkách, které tam na mlýně jsou. A my jsme vlastně s holkama a s mamkou spali v takové, v takovém domečku, v takové místnosti, kde jsme spali všechny vedle sebe na obrovské posteli. Měli jsme tam kuchyň s velkým stolem, kde jsme se jako chystali a já jsem si večer dávala masku, dopřála jsem si hodně dlouhou horkou sprchu, umyla jsem si vlasy, dělala jsem si asi 3 ty masky prostě a udělala jsem si takový relaxační ten večer. No a potom přišla vlastně moje kadeřnice, což bylo taky super, že přijela už o den dřív a mohla mi už večer vyfoukat vlasy a dávali jsme mi takový ty papilotky do vlasů, abych měla ráno objem, abych měla ty kudrlinky velký. Takže to bylo taky super, že já jsem prostě měla masku na sobě, všichni se o mě starali, holky mi nosily večeři a do toho mi kadeřnice foukala vlasy a já jsem se cítila prostě jako úplně princezna, já jsem nemusela vůbec nic dělat, vůbec nic řešit, jenom jsem si to jako už ten večer užívala a měla jsem v plánu, že to tak bude i v tu sobotu, že prostě nebudu vůbec nic řešit, nechám, ať nás Marou všichni tak nějak jako obskakujou a snažila jsem si to fakt co nejvíc užívat. V pátek se teda stalo to, co jsem tak trošku jako předvídala a já jsem tak 3 dny před svatbou docela špatně spala, což
je normální asi. No a v ten pátek večer, vlastně před tou svatbou, tak jsem nespala absolutně vůbec. Myslím si, že jestli jsem usla, tak fakt úplně na chviličku. Spalo se mi hrozně, bylo mi horko, neustále jsem nad něčím přemýšlela a dopadlo to teda tak, že jsem fakt nespala si myslím ani chviličku a neustále jsem nad něčím přemýšlela a tak. No a já jsem teda tak ve 4 ráno psala Marovi, že nemůžu spát, že nevím, co mám dělat a on mi asi za vteřinu odepsal, že to má úplně stejně. Byla jsem hrozně ráda, že mi odepsal, že taky nemůže spát a že fakt spal třeba půl hoďku, prostě ani ne. A napsal mi, ať za ním přijdu. Já jsem původně jako nechtěla, chtěla jsem dodržet takovou tu tradici, aby jsme se neviděli prostě do té svatby, aspoň do toho oběda, co jsme potom měli, ale pak jsem si říkala jako proč ne, prostě Vafla spala s ním na posteli, Kobla tam s ním taky spala, já jsem je chtěla vidět, nevěděla jsem, co mám už dělat, protože fakt jsem byla prostě unavená a nemohla jsem usnout, furt jsem nad něčím přemýšlela, co není, co musím říct koordinátorkám, co musím komu připomenout, co komu se má ještě zavolat a tak. A vůbec mi nevyšlo to, jak jsem si myslela, že jsem se večer jako hezky zrelaxovala a uklidnila, tak v noci jsem si uvědomila, že nejsem vůbec zrelaxovaná a uklidněna. No takže jsem šla potom ráno za Marou a asi tak 2 hodinky jsme jako leželi a snažili se usnout, ale nespali jsme ani jeden, protože prostě jsme byli úplně vynervení z toho a už nám to všechno jako docházelo, že prostě to už je ta svatba, na kterou jsme čekali. No a já jsem potom ráno se teda přemístila zpátky do toho našeho domečku, kde jsme byli s holkama do kuchyně. Mamka mi připravila úplně velkou krásnou snídaní, měla jsem tam pomerančový džus a různý pomazánky a sladký a prostě fakt jsem se cítila jako úplně princezna, jak se o mě starali. A já jsem teda šla potom do stodoly a šla jsem pomáhat to tak nějak jako dochystávat, šla jsem se podívat, co kdo dělá, co už se chystá, kdo přijel. V tu chvíli vlastně přijel náš food truck, který vlastně zařizoval náš oběd a potom raut večer, tak oni přijeli docela brzo ráno a už si začali jako vařit polívku a tyhle věci, aby to všechno bylo připravené. No a my vlastně od rána, já ne, ale moje družičky, mamka a všechny takhle holky, co chtěli, tak už se od rána začínali vlastně chystat a chodili jedna po druhé za kadeřnici, která je česala. Mimochodem, já vám dám odkazy na všechny, který takhle na naší svatbě byli, protože byli strašně šikovní od kadeřnice po koordinátorky, po pár, co nám točili svatbu, po fotografky, fakt jako úplně všichni byli naprosto skvělí a moc je doporučuji, takže kdybyste hledali třeba nějakou super kadeřnici, tak tahle slečna, její myslím 17 a je jako neskutečná, já úplně jsem obdivovala, jak každému vystihla přesně účes, který mu seděl na poprvé, to prostě bylo úplně krásný. Česala pak i moji babičku, Marovu mamku, všem to tak hrozně slušelo. Nechápu, fakt jako úplně hrozně šikovná. No, takže postupně chodili holky a mně se vlastně jenom sundaly ty papilotky, které jsem měla na vlasech a nechávala jsem ty kudrnatý vlasy. My jsme měli trošičku tu svatbu udělanou jinak, než je asi tradiční. Měli jsme vlastně první v 11 připravený oběd, kde byla naše nejbližší rodina, nějakých 38 lidí, tak nějak, kteří s náma dali prostě ten slavnostní oběd. A potom ve 2 jsme měli obřad, kdy přijel zbytek lidí, bylo nás tam dohromady, bych řekla, tak nějak bych řekla, že to plus minus bylo 60-70 lidí. No a vlastně můj plán bylo, že do oběda se nachystají úplně všichni družičky, mamky, prostě Mara se nachystá a já jsem v den svatby měla 3 šaty. Jedny jsem měla právě na oběd, aby mě Mara neviděl ve svatebních šatech, tak jsem měla takový hodně podobný, jako měly družičky, akorát byly třpitivý, byly úplně krásný, ale byly to spíš takový jako plesový šaty, prostě abych se jenom cítila jako hezky, nebyly svatební. No a v těchto šatech jsem šla teda na ten oběd. My ještě před obědem, než jsme se převlíkli všechny do těch šatů, tak jsme vyfotili nějaký fotky v novomanželské ložnici s holkama, kde jsme měli prostě šáňo a měli jsme stejný pyžámka koupený a já jsem měla ten župánek, který jsem dostala od holek na rozlučce.
Takže tam jsme vyfotili nějaký jako fotky a udělali nějaký záběry a tak. A potom byl vlastně oběd, který byl výborný naprosto. Na oběd jsme měli vývar a na hlavní jídlo bylo dlouze tažený hovězí s kořenovou zeleninou. Doufám, že to říkám správně. Nebo nějakou podzimní jako zeleninou. A k tomu byla zapečena brambora, bylo to naprosto výborný, měli jsme takový jako první přípitek společný. A vlastně po obědě jsem se hlavně já šla teda chystat, ta kadeřnice si vyhradila čas hlavně na mě, já jsem se šla dolíčit, vlastně do obědu jsem se nalíčila jen tak lehce a po tom obědě jsem se chtěla tak nějak dolíčit, abych na ten obřad vypadala fakt co nejlíp, prostě abych měla jako celkový líčení, nějaký výraznější a tak. No a celý to ráno do toho oběda bylo docela takový jako v pohodě, že to prostě ubíhalo, ale nebylo to žádná rychlovka, nebylo to, že bych prostě zmatkovala, ani nevěděla, kolik je hodin a neměla čas a nic. Bylo to jako v pohodě a po tom obědě my jsme měli nějakou hodinu a půl, možná dvě hodiny, a mně to přišlo jak prostě 10 minut, bylo to strašně rychlý. Já jsem začala i stresovat, jak jsem se líčila jako sama, tak se mi třepaly ruce, teď seděla jsem u okna, abych měla přirozený světlo, jak jsem se líčila a tam bylo topení, takže mě bylo hrozný horko, takže jsem se úplně spotila. Do toho přišel trošku stres, protože my jsme vlastně venku už měli nachystané to obřadní místo, tu slavobránu a všechno, židle. A najednou vidím spoza okna, protože my jsme viděli z toho našeho domečku přímo na to obřadní místo, tak najednou vidím, že všichni tam prostě běhají a koordinátorky všem jako ukazují, že to mají schovat a ono začalo kapat. Což mě jako trošku vyděsilo, protože celý pátek bylo naprosto nádherně, svítilo sluníčko i vlastně ráno v tu sobotu bylo hezky. A já si říkám, tyjo, jestli zrovna na obřad začne prostě pršet, tak jako to bude hrozná škoda. No, naštěstí mě uklidnila moje družička Kačka, která našla na internetu, že kapalo jenom chviličku a že už vůbec pršet ani kapat ani nic nemá. Takže jsem se pak jako uklidnila a holky mi pomohly vlastně do šatu, jak jsem byla nalíčená, učesaná. Tyjo, teď mám úplně černo, teď ani nevím pomalu, co se dělo. Bylo to fakt neskutečně rychlý, tady ta hoďka a půl, dvě hoďky před obřadem prostě uteklo úplně takhle. A najednou jsem stála v tom pokoji, stála jsem tam sama, protože vlastně moje družičky a světkyně a Mara i Marova mamka tak odešli všichni a ušli vlastně na ten obřad. A já jsem spoza okna viděla jenom mýho taťku, jak čekal s kyticí venku, kdy nás natáčeli, jak já za ním jdu a on se na mě poprvé podíval v těch šatech a tak, což bylo taky hrozně hezký a už tím jako začalo to být hrozně dojemný a já jsem si říkala, jakože, že to nedám prostě, že jsem najednou mi to všechno došlo v tu chvíli. Jak jsem tam byla i jenom s tím taťkou a jenom nás jako fotili a natáčeli a z dálky jsem jenom slyšela tu hudbu a lidi prostě a úplně mi bylo jasný, že tam těch lidí je najednou hodně. Já jsem totiž vlastně se viděla jenom s těma lidma, kteří tam byli s náma na oběd, s tou nejbližší rodinou a všichni ti ostatní, kteří přijeli na obřad, tak jsem vlastně viděla až ve chvíli, kdy jsem šla tou uličkou k tomu Marovi už při tom obřadu, což bylo hrozně zvláštní, ale zároveň hrozně hezký, že tam jsem najednou všechny jako viděla stát a usmívat se, ale to bych předbíhala. My jsme teda tam stáli s taťkou a najednou mi jedna koordinátorka říká jako, že už jdeme. A já prostě jsem to furt nechápala, mně to přišlo hrozně všechno rychlý, měla jsem takový pocit, jakože se toho bude dít jako víc a ono to prostě bylo najednou takhle, jakože do družičky, jde Mara a teď jdu já prostě. A my jsme vyšli s tím taťkou, který mě strašně uklidňoval, já na něj furt jako, tati, mě je prostě špatně, co mám dělat. A on jako úplně v pohodě, prostě klídek, kdyby se nic nedělo. A teď jsme vyšli spoza rohu a v tuhle chvíli začal nejhezčí moment celé svatby, nejhezčí moment si myslím mýho celého života. Já jsem z dálky viděla toho Maru, jak stál na tom molu. Mě se chce brečet z toho. A najednou jsem ho viděla, jak fakt šíleně pláče, úplně brečel prostě, to bylo tak hrozně hezký, takže já jsem se v tu chvíli, jak jsem ho viděla, tak jsem se rozbrečela taky. Teď jsem šla jako s tím taťkou směrem k němu a
viděla jsem všechny ty lidi, tam prostě najednou mně přišlo, že tam bylo 150 lidí prostě na jedné a na druhé straně a všichni na nás koukali. Já jsem se pokusila na některý taky podívat a usmát se a pamatuju si, že mě úplně bolelo normálně tady takhle tváře, jak jsem měla prostě obrovský úsměv a nešel by povolit. No a jako tahle chvíle byla úplně nádherná, jak jsem viděla prostě toho Maru před sebou. Teď jsem tam viděla jako holky stát, Anetku, viděla jsem Marovou světkyni Monču, viděla jsem všechny prostě, co tam stály a teď moji rodinu, Marovou rodinu, prostě fakt tam byli úplně všichni. Oddávající se na mě úplně usmívala, Maro prostě úplně plakal a já jsem brečela, takže už v tu chvíli jsem věděla, že prostě nebudu vypadat na ten obřad tak hezky, jak jsem chtěla, protože mi to celý steklo a dokonce na některých fotkách jde i vidět, jak mám ten make-up jako vlastně těma slzama úplně prostě tam není ten make-up, úplně mi jako se slil, ale v tu chvíli mi to bylo jedno, prostě ta chvíle byla tak hezká, že mi bylo asi úplně jedno, jak vypadám nebo jak se tvářím, nebo jestli se mi někdo něco neroztýká. No a já jsem přišla vlastně za tím Marou a chytli jsme si za ruce a oddávající začala svůj proslov. Byla úplně neskutečná, mluvila hrozně, hrozně krásně. My jsme se trošku báli, protože to byl církevní obřad, takže a my nejsme s Marou věřící, tak jsme se trošku báli, aby to nebylo až moc, ale musím říct, že to bylo fakt krásný. Ona má hrozně příjemný hlas, je strašně příjemná jako člověk, furt se usmívala prostě a nás to hrozně uklidnilo. A potom jsme si i s Marou říkali, že bylo hrozně dobře, že měla takový jako delší ten proslov, že mluvila trošku díl, protože kdyby jsme tam přišli a za 2 minuty měli třeba říkat už ty naše sliby, tak bychom to prostě nezvládli, protože jsme byli prostě strašně vynervovaní a oba jsme brečili a třepali se nám hlasy, nemohli jsme ani skoro dýchat a teď jsme si utírali kapesníkama a byla jsem hrozně ráda, že ta oddávající to tak jako natáhla, dá se říct, a no, celý ten obřad byl neskutečně dojemný, bylo to totálně prostě krásný. Svítilo sluníčko přímo na ten obřad, takže mi bylo i docela teplo, svítilo mi to takhle přímo na obličej. No a potom vlastně přišly naše sliby, které zase byly úplně prostě dojemný, bylo to hrozně krásný. Marův slib byl úplně neskutečný, protože, jak jsem to tady párkrát říkala, že Mara není úplně takovej typ, který by prostě všechny svoje emoce jako říkal nahlas a byl jako extrémně otevřený, ale úplně, jak kdyby sebral všechnu svoji odvahu a sepsal nádherný slib, celý to tam přečetl prostě před všema. Bylo to úplně krásný, dojemný prostě a já jsem si to hrozně užívala. Pak jsem četla můj slib, zároveň ty sliby byly i jako vtipný, takže nebylo to, že bychom jenom celou dobu brečeli a bylo to prostě extrémně dojemný, ale bylo to fakt i jako vtipný a bylo nakonec hrozně hezký, že my jsme ani jeden ten slib toho druhýho neviděli a asi do 5 věcí jsme se trefili úplně prostě, že jsme mluvili úplně o tom stejným. Šlo vidět, že jsme úplně jako probojení, že ten slib byl prostě podobný a že nám utkvěly jako v hlavě takový ty podobný, silný zážitky. No, a bylo to jako hrozně, hrozně krásný. Hned bych si to zopakovala celý a těším se hrozně, až dostaneme celý video, kde budou celý sliby a celý náš první tanec. A no, potom už jsme si jenom vyměňovali normálně prstínky, dali jsme si první pusu a šli jsme takovým tím špalírem, kde po nás házeli rýži, hosté. No a po obřadu vlastně jsme šli do té hlavní stodoly, kde mě Mara jakoby pronesla jako první. Tam už na nás čekal DJ, byl tam nachystaný už dort a zákusky a různý takové jako chuťovky, prostě kdyby někdo měl na něco chuť. No a jak jsme přišli do té stodoly, tak naše koordinátorka rozbila talíř, my jsme ho potom uklidili. Samozřejmě nám do toho někdo kopl ještě jednou, takže jsme to uklízeli ještě jednou. Mara z toho byl chudák úplně vytočený, protože on tuhle tradici ani nechtěl dělat, ale já jsem si říkala, že aspoň nějakou jako tradici musíme mít. Takže jsme uklízeli vlastně ten talíř, potom si všichni tak stoupli kolem nás a my jsme rozkrojovali dort, který byl
neskutečný. Musím Káju, která nám pekla zákusky a vlastně dort, tak hrozně pochválit, protože všichni říkali, že je ten dort úplně výborný, byl prostě měkoučký, nebyl suchý vůbec. Měli jsme vlastně vanilkový korpus a v tom byl krém ze slaného karamelu, byl tam i slaný karamel ještě jako do toho a ještě tam bylo arašídový máslo. No a ta kombinace. To my prostě oba s Marou naprosto milujeme a ten dort byl jako vynikající, fakt. Akorát my jsme si ho moc ani nedali v den svatby, protože my jsme jenom jak jsme ho nakrojili, tak jsme ho ochutnali a potom už to jsme ho vlastně neměli až do neděle ráno, nebo do pondělí. No, měli jsme ho potom až prostě po svatbě, kdy byl si myslím ještě lepší, protože byl taky uleželej a byl fakt výborný. No a teď v tom tak nějak mám jako už zmatek, jak to šlo po sobě, ale myslím si, že po krájení dortu jsme šli s Marou na focení. Prvně jsme šli na takový focení a natáčení skupinek mojí a Marové rodiny a potom našich kamarádů, kde jsme pro ně měli takový překvapení a potom jsme se šli fotit a natáčet my s Marou. Původně jsem chtěla tak půl hodinku, aby jsme se jenom fotili a natáčeli, ale ten čas jako v den svatby hrozně utíkal a všechno, co mi přišlo jak 5 minut, tak byly prostě 2 hodiny nebo hodina a půl. Takže to je jako asi jediná věc, kterou bych možná udělala jinak, kdybych mohla, že my jsme se fotili tak hodinu a půl, si myslím, že mi pak říkali, že jsme byli pryč, ale za to jako zase máme krásný záběry, máme spoustu krásných fotek a máme takovou tu jako hmatatelnou vzpomínku aspoň, ale byli jsme pryč tak hodinu a půl na tom focení, pak nás ještě vlastně natáčeli kameramani dronem a potom jsme vlastně přišli zpátky, kdy mezi tím už začal raut pro hosty, kde byly mini burgery, byly tam tataráky, stejky, no různý takový prostě řízečky a salátky, brambory a tak, což si mohli všichni chodit do toho food trucku, kde si prostě objednali, co chtěli a oni to uvařili přímo před tím člověkem, že třeba když si šli pro steak, tak oni to dodělali přímo před ním, dělali ty burgery maličky a tak, mimochodem ty burgery. To je jediné, co jsem měla, já jsem měla jeden jediný burger, protože jsem absolutně neměla chuť na jídlo, ale ten burger jsem si dala. Sice už jsem ho měla teda studený, protože na mě čekal docela dlouho, ale byl teda výborný úplně, fakt. Všichni si chválili i ten raut, bylo to skvělý a kdyby jsme měli svatbu ještě jednou, tak je určitě vybereme ještě jednou znovu, protože byly fakt jako úplně super. Po vlastně tady tom rautu, jak jsme se vrátili, tak byla chvíli taková jako pauza, kdy se všichni jako bavili a dávali si to jídlo a měli jsme tam od rána vlastně stánek Ginger Coffee Bar, kde se dělala káva. Já jsem měla takový velký malý sen, že jsem chtěla, aby na svatbě byl vlastně ten kávový stánek a v něm bylo dýňový latéčko a oni mi to teda z Ginger Coffee Baru takhle připravili pro nás, bylo tam i jako cappuccino a prostě všechny různý kávy, které jsou, měli takovou jako nabídku a měli zároveň i to dýňový latéčko a musím říct, že kdo z hostů si to dal, tak za mnou chodili, že je to úplně výborný, že fakt jako odteď miluju prostě dýňový latéčko. I dokonce naše fotografka, která je hrozně prý vybíravá jako na kávu, tak jí to strašně chutnalo a říkala, že to fakt bylo výborný. Všichni si vlastně dávali ty zákusky a tu kávu a ten raut a tak. A potom vlastně následoval náš první tanec. Tohle video bude šíleně dlouhý. Musím říct, že tak jak jsem říkala, tak já jsem si ten první tanec užila daleko víc v ten pátek. I vlastně, když jsme to nacvičovali, tak mi přišlo, že nám to jako šlo líp a víc jsme si to tak jako užívali. Ten den svatby jsme byli dost nervózní, mi přišlo, Mara už byl prostě napitej a úplně nám to jako nevyšlo tak, jak jsme to měli nacvičený, ale myslím si, že hosté si toho jako vůbec nevšimli, nějakých chybiček nebo tak a že bylo vůbec hezký to, že jsme jako něco nacvičili a že prostě Mara chudák si dal tu práci se mnou a nacvičovali jsme to tady asi 2 nebo 3 týdny. Takže to byl první tanec. No a potom už vlastně následovaly jenom nějaký hry a pak už se to začalo tak nějak jako zvrhávat, kdy to skončilo tak, že v 9 večer, teprve v 9 večer, tam bylo prostě party, že i DJ mi říkal jako, že
takhle to bývá rozjetý třeba ve 2 ráno a my jsme to tam měli rozjetý už v 9 večer, protože prostě všichni se opili a všichni si dávali panáky a do toho se hrály ty hry, kdy taky se muselo třeba pít a tak. A fakt to tam bylo šíleně rozjetý. Někdy ve 12 se rozhodli kluci, že si všichni ze sebe strhají oblečení, košile. Takže jsme druhý den našli asi 20 knoflíků po celé stodole, protože prostě kluci k sobě jako chodili a roztrhávali ze sebe to oblečení, ty košile ze sebe sundávali. A nakonec to skončilo, že žádný chlap ve stodole neměl košily, byl prostě od půlky těla nahoru vyslečený, včetně DJ, kameramana, mýho taťky, Marovýho taťky, prostě fakt úplně všichni byli vyslečení. Takže my jsme byli docela nadšený s holkama, protože jsme tam měli jako takový trošku striptease klučičí a bylo to jako úplně skvělý. Já musím říct, že jsem odpadla docela hodně brzo a Mara taky, protože se mu pak udělalo špatně. Takže super první manželská noc, ale my jsme odpadli docela brzo, už jen kvůli tomu, že jsme nespali, byli jsme hodně docela ve stresu a teď ty přípravy celý a prostě ten týden předtím, který byl docela náročný a tak. Takže my jsme šli spát docela brzo a tam jako se to ještě dojíždělo, ještě se pařilo. A tak nějak všichni potom šli spát. No a neděle bylo jako pokračování toho krásného. Já jsem si myslela, že to skončí tou sobotu, ale ta neděle byla ještě taky úplně super, kdy my jsme se ráno všichni, co tam spali, tak jsme se sešli na snídani v té stodole, takže jsme společně snídali, koukali jsme se na fotky, co už mi poslali fotografky. Já jsem měla obrovský štěstí, že jsem tam měla 2 fotografky a oni vlastně šli potom už kolem někdy 10, bych řekla, nebo 11, šli do toho svého, do té své chatičky a sedli k úpravě fotek. Takže já jsem vlastně fotky ze svatby měla už druhý den na to a mohla jsem vám vlastně na Instagram přidat první fotku, což byli hrozně hodný. No a dali jsme si teda v tu neděli všichni tam snídani a všichni se automaticky jako pustili do úklidu, což bylo úplně super. Já jsem se trošku bála, že tam na to zůstaneme třeba jenom my s Marou, nebo prostě, že nás tam zbyde jenom pár, třeba jako s mamkama a tak, ale bylo nás tam prostě pár a všichni něco jako uklízeli a no, bylo to takový příjemný dopoledne, venku bylo úplně nádherně, prostě my jsme si tam potom sedli, potom co jsme neuklízeli, tak přijela majitelka mlýnu Nikča a my jsme si tam sedli venku a seděli jsme na sluníčku a byli jsme tam třeba do 4 nebo do 5 večer, fakt hrozně dlouho a jenom jsme se prostě nahřívali a povídali jsme si a tak. A tím vlastně končila už naše celá svatba. Já doufám, že jsem nic nevynechala. Chtěla jsem ještě shrnout nakonec to, že moc doporučuju si tu svatbu udělat fakt úplně, jak chcete vy. Nám hrozně vyhovovalo mít ten oběd v těch 11 a obřad až potom ve 2, protože jsme prostě na všechno měli čas a tím, že jsme se jako viděli na ten oběd, tak jsme se taky uklidnili a bylo to hrozně v takovém klidu, v takové pohodě. Fakt jako, já nemůžu říct, kromě toho docela dlouhého focení, tak nemůžu říct nic, co bych změnila, co bych udělala jinak. Fakt všechno vyšlo, jak mělo, bylo to nádherný a já nemůžu být víc vděčnější za to, jak to celý dopadlo. A moc děkuju všem, co to s náma tak nějak prožívali, co tam byli s náma, co nám pomáhali, co to chystali. Ještě jsem vlastně zapomněla jednu věc, jak jsem říkala, že jsem měla ty 3 šaty, tak já jsem měla vlastně jedny na oběd, druhý jsem měla jako ty svoje hlavní, co byly prostě na obřad. A potom z těch velkých mých šatů, který měly dlouhý rukáv, takže se v nich blbě tancovalo, blbě se v nich zvedaly ruce, tak jsem se převlíkla do druhých svatebních šatů, který jsem měla obě půjčený ze salonu Lamour, tady v Olomouci. Moc jim děkuju, jsou skvělý, úplně ty šaty byly nádherný, přesně takový, jaký jsem chtěla. A v těch druhých šatech jsem potom strávila vlastně celý ten večer, ten první tanec a tu party potom a tak. Takže to je myslím všechno. Já doufám, že vás bavilo tady tohle povídání o naší svatbě. Doufám, že to video není extrémně dlouhý, myslím si, že bude. A no, my se uvidíme u dalšího mého videa, takže se mějte krásně. A